Podzimní derby slibuje návrat ve velkém stylu. Nejvýraznější postava českého fotbalu spolu s nejdražším hráčem ligy. Oba na straně Sparty. Nepřicházím si zahrát fotbal, já sem přicházím vyhrát. Proti rekordmanovi v počtu ligových startů a novému trenérovi Slavii. Tak jenom dobře prodíváka. Zápas, který prostě musíte vidět. Exkluzivně na O2 TV Sport a O2 TV Fotbal. Už v neděli.